Dobrý den, dnes vám ukážu, jak na telefonu HTC Desire 500 vypadá obrazovka BlinkFeed. Takhle vypadá obrazovka BlinkFeed, kde se aktualizují stavy kontaktů, různé kanály, které jste si vybrali. Pro nastavení stačí poklepat na ikonku nahoře, vybrat témata a služby a v nastavení si vybrat buď aplikace, a nebo kanály, které vás zajímá, například Facebook, Flickr, Twitter a četnost aktualizace a tak dále.